Vítězné utkání dnes bude hodnotit trenér Miroslav Hořava. Pane Hořavo, nejprve se musím zeptat, probíhala během zápasu nějaká komunikace s trenérem Grossem, který je dnes nemocný? Jo, tak samozřejmě, ten Pavel nám to všechno připravil a samozřejmě nám tam chyběl, ale myslím si, že Jarda Hlinka odvedl skvělou práci. Změnilo se pro vás něco na střídačce osobně, nebo veškeré pozice trenéra Grosse převzal pan Hlinka? Veškeré pozice převzal pan Hlinka. Co se týče samotného utkání, dnes jste byli střelecky méně aktivnější, Hradec byl v této kolonce lepší, ale slavíte výhru, tak jak jste spokojený? Tak já myslím, že Hradec byl první půlku lepší a my jsme měli štěstí, že jsme dostali víc gólů, ale druhou půlku jsme se zlepšili, dali jsme tam i nějaký góly a jsme rádi, že jsme vyhráli. V přesilových hrách jste dnes se vystřelili pouze jednou na branku. Je tohle něco, co vás pálí i vzhledem k blížícímu se play-off? Tak je to celý rok, si máme trošičku problémy, ale nemyslím si, že by nás to úplně pálilo. Góly vám dnes dávala převážně třetí a čtvrtá formace. Jak jste právě spokojený s tímto přínosem, že si můžete vlastně dovolit posadit, nechat uklidnit Filipa Chlapíka a přesto ty góly padají? Tak je to skvělý, protože my potřebujeme, aby hrálo celý mužstvo. Tam je jedno, kdo dává góly, a když to je třetí, čtvrtá nebo první, druhá, hlavně, že tým vyhraje. Brance byl dnes Josef Kořenář, je to samozřejmě téma, které asi budete slyšet čím dál tím více. Blížícím se playoff, máte už představu, kdo bude jedničkou, nebo budete dále rotovat golmany tak jako doteď? Máme dva skvělý golmany a doufám, že se připravíme na playoff.